Did I ever tell you how you live in me? Every waking moment, even in my dreams. And the father's talk is crazy. A já jsem každému právě říkal, jo, to se pozná přes papírem a ten má trvá ocas. Jsi spotáhla. Co tam mám? Jo, to jsou... To dostaneš, no. Ty škodku dostaneš, ty. A pozor, to bysme kňučili, to bysme kňučili, kňučili, jo, nech to. Ale, obě tečou sliny ještě víc než mě, pojď ty. Hlava úměrná. Tak. Zastavte se na chviličku. Já báječí. Ah, shit.
Chvět! Myslím si, že jsme prožili krásné chvíle, někdo veselý, někdo trošku smutnější, ale možná příště to bude jinak. A já bych vám chtěl všem poděkovat za korektní vystupování. No, nebyly žádné problémy, z toho mám největší radost. Děkuji panu Tomáškovi. To nebylo líto. Ne.